jsme mohli odehrát. A chtěli jsme to zvládnout, věřili jsme se na Plzeň, celý týden jsme se na to připravovali a bohužel nedostali jsme tu šanci ten zápas odehrát. Chtěli bychom vám poděkovat za celou podporu v tomhle roce 2016. Doufejme, že nás budete podporovat i nadále a jako poděkování bychom vám chtěli s klukama darovat naše drezy. Děkujeme.